co, mamo? Tam ne, na prostředníček. To si se rozbalíš, vidíš to? Ty víš, co to je, ne? Vendula. Co to je? Gucci. To není. To je Gucci, mamo. Chanel. To je Chanel, prostě. Cukr. Cukr? Já nevím. Je? To já tady to jako jak zbalím. Ne? On ti nachystal. Hlavně se neřízní. Oh my god. Chceš pomoct? Počkej, já to zvládnu. No to hodně jenom, a potom prostě mě dolů, ne? Jo, a co s tím popere? Takže stará na vše zvládnu. Jo. Tak on lepený tohle pol? Jo? Jenom moc se popere s tím. Uvízl ty. Jo, tohle bylo, rychle. To nejde. Chceš ještě, jo? Je smálně tak udělaný. Chceš to tam taky to vyřešit, jo? Taky nevím. To znamená. Co vím? Co je dárek tady tohle? Ne, to ještě pořád není. To pořád není. Musíš ještě odlepnout. iPhone. Pořádně, to je. Se neřízneš. Jo, to by můžu vidět, to je. Já jsem to říkala. No way. Já jsem taky to říkala. Počkej, to se to rozumí. Nebo to určitě pořád, jako hezky, to jde na YouTube. Jak to dělají? No, tak to musí začít. A teďka to takové drhy. Tak jo. Tak jo. No tak to dělá. Ne, jo, dobře. Oh my god. Oh my god. Oh my god. A jaké to je, no? Červené, iPhone 11. Ne, iPhone 11, no. Oh my god, thank you. Tak kde bys mi to taky udělala? To není ode mě. Ale to tohle. Jo, tak to až potom, běž si sednout ještě. Ještě tam máš, ne? Ještě tam máš něco, jo. Tady máš ještě, to bílý si rozbal. Ještě tam to. Ještě tam to. To je iPhone. Ano, tady. Ještě tam. Tak to je? Poukázka. To jsme to Jerry. To je dobrý, to chci, to je hezky. Co budu si hrát? Hej, to je dobrý, je to oblíbený ty čokolády. Co jo, tyhle? Oblíbený? Jo. To takhle je, ten úplně. Dáš na mě co, jo? A ještě jsem dostala to, jak se jmenuje. Ten zapku. Tak tam je nějaký dárek. Tady, ještě jeden. To je nějaký těžký. Ty kdo dal? Tata. Máma. Aha, co je to? Muž. Bloč. Co to je? Ty nevíš, co to je? Ne. Bloč. Ne. To jsou hodinky? No. Apple Watch? No. Ne. Když máš mobil, tak máš Apple Watch, ne? Oh my god. Tam je náhle. Co? To nemusí otvírat.
To musíme probírat. To je Apple Watch? Ne, to je AirPods. Je AirPods. Děkuji. You're about to cry. Jo.